tady další vlog a dneska se utká Slavia Praha proti Římu. První zápas v Itálii skončil 2-0 pro Řím, prosadil se nejdřív v rovnou první minutě Bove a druhou branku přidal Romelu Lukaku. Samozřejmě ale víme, že Slavia v domácím prostředí má hodně velkou sílu a mohli by dneska urvat alespoň nějaký bod. Tam i jeden z nejlepších trenérů historie Jose Mourinho říkal, že má od Slavie velký respekt. Jose Mourinho si v tiskové konferenci dokonce trošičku rýpnul do trenéra Lazia. Ten totiž prohlásil, že mezi tím, co Lazio hraje v lize mistrů proti Feyenoordu, tak si šel AS Řím zahrát přátelák proti Slavii. V tiskové konferenci Slavie Praha zaznělo, že podle nějakých italských médií by nemusel nastoupit Romelu Lukaku anebo Paulo Dybala. Už by samozřejmě Slavii hrálo do karet, ale Jindřich Trpišovský odpověděl tak, že by chtěl, aby oba tyto hráči nastoupili do základní sestavy. Jose Mourinho na jeho tiskové konferenci odpověděl: Lukaku bude hrát, nenechám ho odpočívat. A začíná v 18:45 a tam jsou všechny informace, které vám můžu poskytnout, takže se uvidíme až na stadionu. Zatím čus. Celý zápas se nikdo zatím k ničemu nedostal, ale potom přátelská obrovská šance. Potom už se na pár metrů od nás začali rozsvičovat hráči a zřím nejdřív jste tam viděli Cristanteho, teďka tady můžete vidět Karsdorpa a teďka nakonec sem ještě přiběhl Renato Sanchez. Zatím to je 0-0 a tam jedna obrovská šance Slavie, ale někdo to tam bohužel nepromění. Atmosféra je zatím neuvěřitelná, uvidíme, jestli Trpišovský udělá nějaký změny do druhého poločasu, ale myslím si, že Slavie by tady 100% mohla i vyhrát. Tak uvidíme, co nám nabídne druhá půle. No a tady už se od nás opravdu třeba 5-10 metrů nacházel Paulo Dybala, neskutečný argentinský fotbalista. Slavie téměř celý zápas dominovala a do druhé půle vstoupila hodně sebejistě, no ale prostě nemohli najít nějakou skulinku, jak by to tam procpat. Potom se ale dostal míč k Lukášovi Provodovi a tohle se stalo. No!
Všichni slávisti už byli spokojení s výsledkem 1-0, ale potom Honza Bořil zahratele neskutečně chytrej au. Slávistům to stačilo úplně zabetonovat, ale stejně se dostali do další obrovské příležitosti. Tohle měl být gól, to je fakt škoda. Chytil sice svoji obrovskou šanci nezužitkoval, ale jestli jste mysleli, že jsme skončili, tak vůbec. Do další šance se dostal Nick Van Buren. Tady už jenom tíkaly poslední vteřinky a všichni slávisti na stadionu už si jenom užívali tuhle tu parádu, protože Slávie porazila AS Řím 2-0. Přátelé, zápas je za náma a skončilo to neuvěřitelně. Oba dva góly se mi podařilo docela dobře natočit, takže na to jsem docela pyšnej. Ale Slavia Praha vyhrála 2-0, což je neskutečný výsledek, upřímně jsem tomu nevěřil, ale opravdu se tak stalo. Na hřišti byl jak Romelu Lukaku, tak Paulo Dybala a stejně to prostě slávisti dokázali vyhrát, fakt neskutečný výkon. A už je čekají pouze utkání proti Servette a Šerifu Tiraspol, takže pokud obě vyhrajou, tak postupují rovnou do osmifinále Evropské ligy. Za mě naprostá fantazie, děkuju moc, že jste se na tohle video dodívali do konce, no a já se na vás budu těšit do dalších videí, tak zatím čus.